Nebudeme chodit okolo horké kaše a dáme se do toho, počkáme samozřejmě na tu dámu, která prostě je nevychovaná. Co se dá dělat, tyšma, někdo? Já nevím, že jde zrovna, když jako přicházíme. Už? Nebo co? Ne. Já myslím, že takhle rychle si paní... Počkej, ona se proměnila po hlavu. Promiňte, vy jste šla jako před chvílí? Neuvěřitelný dneska. Ale to jsou ty možnosti. To je ta dnešní doba. Takhle rychle se paní neobskočí. No tak my zatím se budeme. Ale tak počkáme, co bychom... Co, my nemáme spěch, tady zůstali už jenom dva pěšci z celé partie a ještě oba černí. My trochu nevíme, jak tohle to máme dohrát, jo? Protože je to taková... Že když jeden dá druhýmu mat, tak on ho bere, že jo? Ten pion. Přitom takhle, kdyby se hrála dáma, tak bychom trošku věděli, jo? Ale tohle je šachová partie, my máme celý protokol šachový partie, máme tah po tahu. To byl v pátek, byl první. Po tahu byl fantastický tah. No, to byl tah. To byl tah. Hele, to byl tah jako... Jak to dopadlo? Je to už jako... Je to vyřešený, nebo myslíte, že ještě... A je to. Tak to je. Takže můžeme. Dáme se do díla. Dámy a pánové, dovolte, abychom řekli na úvod několik slov. Je to závěr sezóny. Sklonek sezóny. Vlastně my už pak tady hrát nebudeme. Takže bychom rádi provedli takové ohlednutí. Malé ohlednutí. A i poděkování. A víme, že představení třeba nebude úplně srozumitelné pro všechny, ale pro ty, kteří sem těch 20 let chodí, ti pochopí, že hrajeme jednotlivé sekvence z různých představení, která jsme tady sehráli za celou tu dobu našeho působení, co 20 všechna let, si to ještě víc, 28. Všechna si pamatujeme úplně od začátku až do konce. Máme protokoly, takže dneska budeme říkat, potahu to je... Dneska budeme jenom tak jako házet, jenom ty perly, jenom to nejlepší z nejlepšího. Samozřejmě bez toho kontextu to třeba tak nevyzní, ale byl takový výběr, vonička prostě těch, je to jako když prostě vložíte, já nevím, svoje peníze do třeba harvardských fondů a tam máte jistotu toho desetináhubku, kterou pak získáte, tak my dnes večer, vy jste vložili určitou důvěru do nás a my vám to vrátíme desetináhubně, uvidíte, že to bude opravdu tedy ohlednutí. Dovolte, abych tedy i představil nás, účinkující. Jedná se o představení. Je to představení takové postupné. Víme, že jsme trošku nepředstavitelní, ale přesto se o to pokusíme. Nejprve představíme toho, kdo je vzadu. Je to paradox, že ho představuji, ačkoliv je vzadu. Tak. Představený teďka je tady Pierre a já jsme představení. My jsme jakoby představení. Jo? A on je jakoby připozastavený, ale... Přes toho představíme, jako na úvod, i když čím víc to říkám, tím víc. No, on je vlastně něco jako brankář, jo? Strážce svatyně. Tak, my se třeba rozcvičujeme, jo, běháme různě a tak, ale on prohlubuje pony. A obouvá si betony. Jeho betony značky Roland. Ne, on rozezní nádherné betony. A betony. Beethovenovny. A právě máme na něm rádi, že má ten nekonečný široký úsměv. A tu nakažlivou dobrou náladu. Samozřejmě v dnešní době s touto nakažlivou náladou musí být 3 týdny v izolaci. Samozřejmě. A jeho optimismus bych vám nepřál. Ne. Protože i v těch nejčernějších situacích on vidí nějaké jakoby pozitivní jaderko. Hezké věci. A my jsme se kdysi ocitli
takové situaci, kdy jsme metr. To je před 20, přesně ano, před 23 přesně lety. To bude těch, a jedeme takhle metrem, jo, na jednou metro prostě zastaví. A zastávka normálně. No ne, ne, no ne, ty už si to nepamatuješ. Ne, to je to jiné, já říkám jinou přírodnosti. Jenom myslíš teda, metro zastaví? To zastavilo a jenom byla tma a nic. Jo takhle? Tma. A vy byli v něm? No my jsme byli v metru vrnici. Jo, tak. Dole úplně. A v tu chvíli Zdeněk volal světlo, vidí? Světlo na konci tunelu. On opravdu ve chvíli, kdyby jsme stáli v tom tunelu, nebylo kam se pohnout. Tam docházel vzduch. Tam, a teď, a ten zvrat vůbec, co to byl strašný, tam lidi, tam byli lidi, lidi, tam byli lidi. Jo. V tom vagónu. To. Ta, tam byli ty lidi, co jeli tím metrem. A sloní noha přistoupila, že ho proslula. Ta vyklidila vždycky vagón celý. No a Zdeněk, ve chvíli, kdy my jsme vlastně už měli depresi a skoro jsme jako plakali, tak on říkal, vidím světlo na konci tunelu. No, nezabili byste ho? Zdeněk Konopásek. Zdeněk! A to ještě musíme dodat, že když jsme si potom vysvětlovali celou tu situaci, tak on říkal, vidím světlo na konci tunelu. My jsme naštěstí mu nerozuměli dobře. Proto jsme se tehdy... To... A co on teda řekl? Na konci... To on řekl, na konci tunelu. Tuneru. Tuneru, no. Jako toneru? Ne, tuneru. Jo, tuner. Tuner, jo, tuner. Jasně. Jo, tak. Na konci tuneru. No. A vidíte, že sám Zdeněk si některé své nejlepší příhody nepamatuje. Ne, to je na něm nejkrásnější. Zdeněk dnes už vlastně, to vzpomínání je trošku smutné, protože jak vidíte. On sám pozoruje své vlastní příhody s takovým zmatkem ve tváři. No. Ale je... nestrácí ten optimismus. Ne, to ne. Je. Ten vlastně zesiluje. Dá se říct. Proto může být brankářem. Tak. Zdeněk. Zdeněk Konopásek! Zapomněl, že měl teďka... No. To, kolikrát se nasmějeme takovým situacím, který... Ale proto jako vypadá, jo? Jako chyba, ale vlastně... Ne, ne. To je taková... finesa. To je prostě... Zapomněl si paličky a... No... A teď je materializoval. No. Tak tohle zase bylo Zdenku. Tak tohle to bylo... Čistá emanace. Tohle je bílá magie. Když se z ničeho dělá něco. Ne ta černá magie, kdy tam něco je a zmizí to. Tak. Jo? To umí každý krást, jako. Ale... No ne, tak to každý, to je ta černá magie, ty jedou, jo. Tohle, takhle, ale no. Kdo to máš, to je v klobouku, v kapse. Ale... Z ničeho, ze zapomenutých paliček udělat reální paličky, jenom takovým jako, jenom tím jako solárem. To je už, to je bílá magie. To je bílá magie. No nic, tak Zdenku klid a kdyby si měl... No. Ale nějak jako nemusíš jako se nějak stresovat, jo? To vůbec. Pohodě. Buď v pohodě. No. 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 Tak, ale jak vlastně ty co? Takový je život. Co my víme, jak na tom budeme my? V jeho věku. Zdeněk je totiž nejmladší z nás tři.
abyste jako chápali ty vtipy. No. Druhý nejmladší, samozřejmě to teda vynechávám osvětlovače, ale tak nebo mám ho vynechat? Ne, nevynechávejme. Ne. Pojďme hezky, pěkně. Tak, no, ne, tak nejmladší postupně. Je Viktor vlastně, že jo? Vlastně on je nejmladší. Viktor, anebo Dan, Dané, kolik je ti? Dané, seš tam? 14.50. Ti bude, nebo už ti je 14.50? Bude. Bude ti za 14 dní? Tak seš nejmladší. No tak to už ti táhne na 50. Vzpomínáš, Denku, když tobě táhlo na 50? Ne. Ale dobrý, že já jsem pochopil otázku. To nevíme. No takhle. To, budeme si to myslet. To jsi hodně jako interpretoval tu věc nějak. Já vím, ale... Takže nejmladší je Dan zvukař. Dan! Jak my vždycky říkáme, pánové, jsou tu Danové. Druhý nejmladší je teda osvětlovač Viktor. Viktor! Třetí nejmladší, který vypadal původně jako vůbec nejmladší ze všech, je teda Zdeněk. Čtvrtý nejmladší a druhý nejstarší Monsieur Pierre Lachaise. Děkuji. No ne, protože to už je druhý nejstarší, jo. Ale úplně nejstarší, úplně Metuzalem. Úplně ten nejstarší ze všechno, Jaroslav Dušek. Já bych ani nepoužíval označení Metuzalem. Pro mě stačí ten Meluzalem. No ne, táhne ti na 70, jako to táhne. Ti nikdo neodpáře. Je to tak, táhne mi, za 14 dní. Táhne. A byl jsi v Rusku? Byl jsem v Rusku. Takže jako... Takže? Tě musíme prostě poslouchat. Takže bacha. Škoda, že tady nemůžu říct tu historku z rozhlasu a to říkat nebudu. To je taková nechutná, ale pěkná. Pěkně nechutná. Tak to jsme se takhle jako představili, abychom věděli, o co jde. A abyste to věděli vy taky, dneska neděláme přestávku. Bude až po skončení. A tam už si každý může když udělat, jak chce dlouhou a jakou chce pohodu. Takže odskočit nebo... Jo, no ne, možná odskočit. Vy jste dobře to vytušila, že... Nebude přestávka, někteří možná myslí, že bude, ale ne, nebude. Takže my to hrajeme z jedné vody na čisto a pak to skončí takovým jako ohňostrojem na konci. A podle toho poznáte, že to je závěr. Rachejtle, výbuchy a tyhle ty věci. No ne, chtěli jsme to tak nějak slavnostně odpíchnout, no, že jo? No. Když je dneska toho... Když skončí sezóna, tak se to musí jako vzít slavnostně. Přesně tak. Tohle je určitě ukončení nějaké etapy životní, že jo? A to se musí udělat s takovou plnou vážností, no. Myslíš jako z gruntu? Co myslíte vážnost to? No. Já nevěděl, jestli nedošlo k nějakému žertu. To si nikdo nedovolil. Takže vtipy si pamatuju ještě z toho mládí. Ne, to už máme všechno dávno za sebou. To, jako, teďka to udělám jako, že už to je jako, a teď. To je. Kolik tohle je Tibeťanů? Já jsem napočítal zatím jenom dva, nebo... Teď nevím, jestli dva nebo jak, tři. Já vážnost to koukají, trochu jim nerozumím. Jak myslejí, že napočítali dva Tibeťany a jako kde? No já jsem takhle, jak jsem
jich viděl, no, tak jsem viděl nejdřív jednoho Tibetana a, jo, a potom ještě jednoho. Takže to je vaše jako, jako vize, jo? Jejich, no, to je jejich takový koukáníčko. Jo? Proto se ptám, jestli dobrý. Opravdu jenom dva, anebo, nebo i víc? Vím já. No. No tak teď už 6 nebo 7. Dneska mi to nějak nesedne, nesedne mi to. Ne. Jim to nesedne. Ne, jim to nesedne, nesedne nám to. Nechtějí tak nějak... Ne, dneska to nesedne. Dneska jim to nesedne. Ne, nesedne. Jim to sedne skvěle. A hlavně berou, berou. Berou i pruty. No, berou, berou. Tady byly pruty. Tady, to mi nikdo nevymluví, tady byly pruty. Ale tady taky byly pruty. Tady byly pruty, tady byly 4 pruty, 2 pruty. Tady byly 4 pruty. A bylo nahozíno. A policajti pěkně to tam hlídali. A teď tu není ani prut. Proto mi to tak nějak nesedne. Není to ani řeka. Ani voda. Ani ryby. Byly tady 4 pruty. A teď jsou tu... A rybáři jen 2. A teď tu už není žádný prut ani rybárna. Kde pak jsou ty naše pruty? Ty, který tady byly. Byly. Voda není, pruty nejsou. Ryby odplavaly. Co teď asi budem dělat, když tu nejsou pruty? Budem volat na nebesa, jak je život krutý. Jaký je život krutý? Jaký je asi život krutý? A já mám souseda a on se jmenuje Kruta. A já... Aha, to je náhodička. A já jim to můžu vyprávět. Tak to řeknou. To je soused Kruta. To je život, takový život bych taky někdy chtěl. Jaký, jako? Jako toho Kruty. Krutý život. No to je život. To je život Kruty. Tak vyprávěj. To je takový život... To se snad nedá ani říct. Jaký to je život? Ono, slovy. Slovy se to těžko říká. Tak naznačej. Von ten Kruta. Naznačej. Jo? Tak naznačej jenom taky. Naznačej jenom takový jako. Von ten Kruta, jo? Von Kruta. A pozor, ale to je Kruta a Krutová. Jo, to není jenom Kruta. Kruťaty. No. To je Kruťat. Nějaký tam asi budou, ale oni už jsou takový. Takže, von Kruta. Von ten Kruta a ta Krutová. Oni někdy... Oni tam řeší právě vodu. Oni myslí teďka mě nebo oni jako oni? No oni jako... Teďka mě oslovujou oni nebo vyprávějí o Krutově a Krutově. Já jsem je teďka neoslovoval. A nebo vyprávějí o Krutově a Krutový. Já jsem... O Krutově a Krutový. Co? To jako vypadá, že to... Jako oni, myslím, oni jako Kruta a Krutová. No takhle, já nevěděl. Já nevěděl, že mě oslovujou. Kdybych říkal oni, jo, tak řeknu oni. A tak jo. Rozumím. Ale takhle říkám jako voní. Jo, jako voní. Kruta a Krutová. Krutová. Já nevěděl, jestli mě neoslovujou. Ne. Jestli jako nechtěj. Já jsem neoslovoval. Abych dal něco k lepšímu jako. No to já bych chtěl. No ne, teďka vyprávěj. Jo, o tom. O tom. Jako vyprávěj jako. Já už. Já? No, ne, voní vyprávěj. To je to samý jako vyprávěj. Jako Krutová. No, ale teď je to jedno, Virbl byl. A nemohl bych teda vyprávět já? Oni vyprávěj, to je, jo. To je ono, když oni vyprávěj. Já budu teda, jako, oni já. Třeba vám to sedne. No, třeba jim to sedne. A Kruta, a Krutová. Oni jsou takový, ne jako oni.
Ale oni... Já jako teďka dělám toho průtu a toho průtovo, jenom aby jako ta historka byla jasná. To ne já, že bych to... Ty tady já tady někde nedělám. To je Kruta s Krutovou, to dělaj. Já jsem si to hned říkal. No tak, jenom, ten Kruta, abychom se vyznali. Krutovou. Tak, Kruta s Krutovou. No tak vyprávě. No ne, já jsem teďka Krutová, jako, aby to mělo lehčí. Aby to mělo lehčí. A kdo vypráví? Jo. No. To jsem... No, no tak furt kecál. Přesně. Pěkně tu. Celý dny a noc. To se nedá slovy popsat tohleto. To tohle chtějí vyprávět. To všichni chápu, že tohle no. To se nedá předat. Přesně. Tak kdyby může... ten sen se neobjevil, kdybych já v tom snu náhodou nešel okolo, tak bych nechápal vůbec, no, co mi chtějí vyprávět. No. Ale proto kdo říká, že je život krutý, že jo? Jestli je život krutý, anebo jestli je život krutý. Domů. A jestli vůbec mezi tím je nějaký rozdíl? Jestli vůbec mezi tím je nějaký rozdíl? Je vůbec mezi něčím a něčím rozdíl možný? Rozdíl a panuje. Rozdíl a... A jak rozdílit a panuje? Rozdíl a panuje? Takže, vezmeme třeba pro příklad takhle, jeden a panuj. Tak, jeden a panuj. Jeden a panuj. Jo? Jeden a panuj, jeden. Aby to bylo přehledný. Aby jsme se v tom hnedka nestratili ze začátku. Tak tady máme jeden a panuj. Tak a teď ho rozdíl. Teď ho rozdíl. A teď ho rozdíl. Tak. A panuj nic. Nic? Marně jsme do něj hučeli, marně. A panuj prostě se rozhodl, že nic. Trčel tam jako tvrdý U a v podstatě takhle, tam takhle by se řeklo, jo. I. Trošku jako I. I. To je prostorový I. Tohle je takový hologram I. Trčel tam jako U ve 3D. Jako tvrdý U. No, jako tvrdý U ve 3D. No. Tak, trčel a panuj. Tak, může být mezi něčím a něčím vůbec rozdíl v případě života Kruty? Ptal jsem se ho snad 100krát. Jaká je rozlišovací schopnost pana Kruty? Já se domnívám, že mizivá. Protože když si člověk prohlédl dobře jeho ženu, nic proti nikomu, tak měl dojem, že Kruta ztratil rozlišovací schopnost. A nebo ani nikdy neměl. Protože, a to si řekneme jen tak mezi sebou tady, to není něco, by se vynášelo jako ven. Ona Krutová. Tak vám... Ona ztratila tvary. Jestli vůbec kdy nějaký měla. My jsme ji neviděli, od začátku jsme to neviděli. Vytvarovanou jsme ji neviděli. Já to nikdy. My jsme Krutovou uznali jenom jako takovou beztvarou, takovou hmotu. Bez rozdílu. Ne. Ona krutá je oko. Ale ona je opět. Už takhle jsme ji poznali. My už jsme ji takhle poznali. Co poznali? My jsme ji právě nejdřív vůbec nepoznali. Že my jsme ani nevěděli, co to je, kdo to je. Nás by nenapadlo, že tohle by mohla být Krutová. Myslíš, že pan Kruta prostě jako něco si nese, nebo... Soušku z lesa, jo? A zátoc. Nebo prostě jako nůši sena, no, třeba. Bylo nám jenom divný, že ona jde tak trošku i po svých. Že to nebylo jenom, že by jenom nes. Ona i trošku jako šla po svých. A
držela se svýho, jako toho krutý. Jo, to ona se održela. To se održela. To ona se održela. Jako klíště se održela. No a? A on se jí snažil vytočit. Jako to klíště. A říkaj, ty jedna. Ty beztvará. Toho jsme byli svědky. Jo, to jsme byli. Nám bylo hamba. Hamba. Nás fackovala hamba. Nás taky fackovala, jo, ta hamba. Tam kolikrát se fackovalo. A to se to fackovalo, hele, to. Yeah. A teď šlo o to, že ona byla jako nahoře, jo. Tak nahoře byla docela jako ucházející. No, byla daleko, ona byla daleko. No takhle. Ještě nahoře. Ještě nahoře. Já jsem to nežil. Takže, Krutová, já to jako nahodím, aby jo. To bylo takový srozumitelnější ta historka. Ona byla celkem dost daleko. Jo. A i byla nahoře. A teď to jako bylo takový bestvarý, daleko no ještě. A teď on na ní volal, jo? My jsme slyšeli jako... A ona... No hrozný prostě, hrozný. A ona... A on potom... Volal hodně. Nám ho bylo líto, jí nám bylo líto, hamba nám to bylo celý. Fackovala nás tam hamba. A Krutová tam pořád nahoře bez tvaru. Ale ono to vypadalo, že... A pak najednou? Jo, ona pustila tu vodu. Jo? Pak jsme to celý pochopili. Ona pustila vodu. A on udělal a ona. A bylo to. A bylo to jasný. Celý to bylo tak krásný vlastně. A najednou ta láska byla srozumitelná. A ten vztah. Zmizely ty rozpaky a takový to všechno, jak jsme nevěděli vůbec, co si o tom myslet. My jsme to předtím nevěděli. Ne. To nás jenom pořád hamba fackovala a ono to, a toho měl člověk pak jako dost, to... Jsme byli úplně sfackovaný. Já jsem tam chtěl udělat jako takovou odbočku, jakoby v tom Monty Python Brianův život, že by na tu chvilku do toho děje zasáhli ty mimozemšťani. A že by z nebe sestoupilo ucho. Ucho. Jo. Jako boží ucho. Takový ucho. Boží ucho. Jo. A tohle ucho, že by jako nasálo tu beztvarou Krutovou. Chvilku by jí vozilo po vesmíru a pak by jí zase jako vyplivlo zpátky. A ona by jenom udělala. Pustila by tu vodu. A pustila by vodu. Nebo takhle, ona by se ta voda pustila sama, jenže on by si myslel, ten Kruta, že jí pustila ta Krutová. A proto by on byl rád. On by nevěděl, že to je ucho. Přesně tím, tak. Ale bychom si měli udělat písničku. Asi jo. Ať to není pořád jenom takový suchý kecání. Jo, to, aby to nebylo takový. Protože ono zase někdy... Ale on potom, to ještě teďka trošku skočíme, jo. On potom vyběh k ní nahoru. Ha, to bylo. A on jí dal rámě. Ale kam jí ho dá? On jí dal podpaždí. On to rámě dal podpaždí. A ona mu skočila do náruče, ale to nevím, jestli... No. Ale to si dovedete představit. No, to si představíte to sami. To byla mela. To si dovedete představit, co se dělo, ty lítalo peří na všechny. My jsme potom teda už to měli pod kantnou, jo? My jsme to neviděli. To jsme neviděli. Jsme viděli to peří a klíkali. Mimo záběr. Takže ono někdy... Já vím, že těch informací už je hodně a teď si to všechno má člověk pamatovat, jako aby vůbec to dávalo nějaký, tak dáme nějakou písničku, tím to jako odlehčíme, ne? Co, ať si lidi oddychnou trošku od toho náporu, těch znalostí. Dáme takovou vsuvku o tom uchu, boží ucho. Vsuvka o božím uchu, verze první. Letím
si boží vsuv. Kdo jsem vsunul to ucho, to boží ucho, kdo ho vsunul? Letí v prostoru ducha, v prostoru ducha. Nad námi se klene krásná ducha, nad námi se klene krásná ducha, od uchu k ucha, od ucha k ucha. Kdo nám to tu prostor kuchá? Boží ucha, boží kuchař. Ucho plné medu. Melasa je skoro něco jako meláska. A já jsem chtěl do toho svého tělíčka zuboženého, bez tvarýho, nebohýho, dostat aspoň trochu melásky.
trochu mé lásky. No tak jsem cucal. O, byla taková černá, taková mna. Cumel to nebyl. Ani salko. Ale bylo to zdravé. A to jsem věděla, že je to zdravé. Tak jsem věděla, že je to v pořádku, i když mi to nechutná. Málo mé lásky. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc. Mé lásky, jau. Já nechci skoro nic. Já nechci skoro nic. Mně stačí jenom trochu. Mé lásky, jau. Nejlepší z těch divných nápadů bylo jíst mé lásku ze zadu. Protože Krůta si myslel, že mi vytekla voda. Ty vyteklo. A malá jsem zadu. A bylo to dietní. To bylo dietní, protože se ona neprošla traktem. Neprošla. A bylo to tukožravé. Úplně tukožravé. Já jsem prostě cítila, že tam mása ve mně. Najednou se pustila do těch tuků. A jak ten manžel tuká jeden. Když jaro zatoká, toky, toky, to, kukačka zakvoká, kroky, kroky, to. Sousedi z toho neměli teda prací. To bylo celou noc tohleto. A každou. Oni z toho neměli totiž Anung. Oni neměli Anung. Anung chyběl. Možná jsme neměli rozdělovat a panuje, ale Anunga. No, my jsme se snažili rozdělovat a panuje a u těch sousedů by to měl být ten Anung. Jo? A tam asi... Tam někde asi začala tam ta vesnická taková... Náhoda v tom městském bytě. Tam se nám to začalo trošku tak jako šmodrchat. Jestli to bylo tím, že Krůta pocházel z nějakého toho rodu, nebo Krůtová... Jako z rodu Krůtů. Z rodu Krůtů. On byl z rodu Krůtů, on byl. Nebo jestli Krůtová... Původně Jordánová. Ale Krutová původně byla Jordánová. Přejdi Jordán, řeku všech nadějí. No, jak jsme říkali, jestli ho budem citovat jako ty kousíčky takový. Ale vy si to poskládáte, jo? A já myslím, že jo, tahleta moderní mysl, co jako už jako máme všichni, ta vlastně už ani netouží po nějakým takovým lineárním zážitku. Jakože skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro, na koho to by to dneska zajímá. Dneska musí být prostě jako ta písnička úplně jiná. Já vám dám to, co mám.
Sasku jako trám, chodívám tam k vám a tam zpívávám. To jsou jiný texty. A ne tyhle ty povídačky jako, pro děti. Co si každý dobře představit a ještě zatím byl nějaký smysl. No. Červen smysl. No. Takhle jsme. Takže dneska, když je ten mozek už takový rozjetý a zvyklý na ty různý skválenky, protože to je, že jo, to je tadyhle a pořád zároveň tam někde a teď tohle to jako, a do toho děti křičejí a je tam úkol v práci. A chytil táta svůj. Chytil táta svůj. Děti chytili, ale když chytili děti? Neuletí. Má nebo děti chytil celý barák. Tak, co se dá? Tam, kdo se zapalovat musel sám hoře, tam to prostě jelo. Tam nemohl zapalovat někdo, kdo by jako sám nepocítil hoře. Ne. A to byl ten okamžik, kdy Krůtovi se objevili u nás na Prahu. Schořel jim totiž dům. I s dětma. No Ježišmarja. Ježišmarja. Podívejte, to je pozdě plakat na to rozdíkům nějakém. Teď se tady můžeme rozměžňovat jako teď, ale tehdy Krůtovým nikdo nepodal pomocnou ruku ani nohu, nic. Vůbec. Nic pomocného tam nedostali. Krůtovi nedostali pomocnou, žádný pomocný út. Nic. Vůbec. A proto se objevili u nás na Prahu. Na Prahu? Na Prahu. V čele Žižkových vojsk. Na Prahu. Že ani to víte, že Žižka chtěl vyholit Prahu z povrchu zemského. Jan Žižka, tenhle tento... Prakruťák. Ale to jsou samozřejmě určitý opakování dějepisných jako faktů, který zase co, jako... Nemá cenu, tady nikdo nikoho známkovat nebude za nějakou chybu. No ne, fakt je ten, že se mu to zjevně nepovedlo. Komu co? Žižkovi, Prakrutovi. Když... No nevyholil! Nevyholil. Praha zůstala nevyholená. Chlupatá Praha, prostě pěkně zarostlá, jako. A takže najednou koukám, jak ty Krutovi čumí na tu hustou Prahu. A to, na tom Prahu najednou oni byli na Prahu zoufalství, ty Krutovi. Ne, měli na krajíčku postavit. V podstatě, kdyby... Na krajíčku, bylo cítit, že prostě oba dva mají na krajíčku. Kdyby oni nebyli tak vypráhlí na tom Prahu. Jo, rozumíme, no, zapomněli jsme to, já myslím, že oni říčku, jako... Ne, tak jako pro jistotu, že jo? Opatě, jako vypráhlí na Prahu, no. Oni byli vypráhlí. No jasně, byli vypráhlí. Ale jinak já myslím, že oni by normálně pustili vodu. Kdyby nebyli tak vypráhlí, pustili by vodu. Oni by pustili. Ne, pustili by vodu, ale takhle měli prostě na krajíčku a nešlo to pustit. Tam nebylo co, prostě to bylo vysušený jak džerky. No, Sahara. A teď my jsme ale zase stojí To ještě nežili ani bratři Štajfové. Jirka a Ladislav. No to je hodně už dávno. To ještě nemžilo nikomu do vlasu. Ještě tady Zdeněk ani snad nebyl na světě. Ne, to bylo vypráhlo, sucho prostě, těžká Praha jako, těžká Praha. My jsme byli Štajf, jo. My jsme normálně předtím, než oni nám se objevili na tom Prahu, jo. My jsme snad... Já mám dojem, že jsme normálně tak nějak... Jsme Štajf nikdy nebyli předtím. To jsme nebyli. Nikdy. Ani jednou jsme nebyli Štajf. Jsme neznali Štajfa. A najednou Krutovi a my úplně Štajf. My jsme zůstali Štajf. A dneska tuto sochu můžete vidět na Karlově mostě. Schválně, jestli poznáte, která z nich to je. Až zítra jdete po Karlově.
Velkém mostě na svou pravidelnou ranní procházku bosýma nohama, vyčistit energie Karlova mostu. Karel zůstal v mostu opravdu dlouho. Karlov most byl pro studi. Ten už drží od 14. století. Karlov most. Až to vidíš, to vysušený sousuší, vyprahlý sousuší, co nemůže pustit vodu, pak klekni a ruku dej přímo na pupek, na krutý pupek. Sáhni pod tuniku, vlož prst do pupíku a řekni přísahá. Jesus.
Skoči! Jak řekli, tak udělali. Vystoupili až na samotnou střechu domu a pak spolu skočí. Tak, to byl ten moment, kdy jsme se skočili na pivo. Konečně. Protože my jsme do té doby vlastně se vůbec neznali. To bylo vypravdy úplně. To nebylo jako, bez toho nebylo vztah. Ale to byla taková vtipná historka, že jsme si skočili na pivo, já to pivo minul. A jde až to stát skočil přesně na pivo. Tenhle ten taky úplně přesně na pivo a já přesně na to pivo. Protože oni měli malý pivo. Jo, oni měli malý pivo, to se bylo to nealko, bylo to nealko. To se mine, ne? To se mine. Takový pivo minou. Pěkně napěněná Plznička se nemine, že? Se já tam takovou tu divně vypráhlou nealko, tuhle tu jako, jak tomu říkat, pito. No ale já ti říkám nepito. Nepito, pito. Nepito, pito. Nejseš přece pito, nejseš. Nejseš nějaký takhle. No tak jsme skočili na toto pivo. A to bylo vlastně dobrý, že jsme jako... Tak se jako seznámili, že jo? Krutová jako vlastně. Nebyla špatná. No, kytvary tam byly. No, stačilo sundat ty hadry divní. Vlastně, ona se bude hálila do nějakých takových hadrů. Jo, ona byla strašně nahalená taková. Strašně zahalená, nahalená, jako přehalená byla. Ano, až přehalená. Dane, ta Krutová byla přehalená trochu. Jako. No. Pozor, co příští písnice, jo. Nepřehaluj nám tu Krutovou takhle. No ne, tak musíme si to... Nepřehaluj nám tu Krutovou. Nepřehaluj. Odhaluj ji trošku, naopak. Odhal. Musíme odhalit. Musíme Krutovou odhalit. Tak se začnou tam křičet na jenom všemku, že? Co ono, celý šenk. Tak ono, celý šenk. Šenk byl štajf, jako. Odhalíme Krutu. Ty a starý Kruťák, jo. Prostě jako řek, já nejdu proti proudu, protože tý chlapské energie. A z tý starý najednou prostě jí odhalil. A ona zůstala jako socha odhalená. A tak tam stojí dodnes. My jsme byli štajf. Na Karlově mostě. Na svým dobrým postě stojí pořád Krutová, je úplně štajf. A na Karlovém mostě, na svým dobrým postě, stojí pořád Krutová a je pořád štajf. A je pořád štajf. A je pořád štajf. A pak přišel číšník a říká, ještě někdo kouse, pánové. Já si někdo ještě kousíček, ještě jednou. Poslední přání, takhle o tom myslel, jo? Jako poslední přání? Těsně přes smrtí, jako jo. Nějaký poslední přání? Co jako chcípáme tady, nebo o co jde, jako pane Vrchní? Jaký poslední přání, vole? Je to nějaká poprava, nebo o co tady jde? Někdy jsou slova záhadná, pletou se slova až do dna, až do dna, až do dna, do DNA. Až do dna, to DNA. Někdy jsou slova záha DNA, někdy jsou slova záha DNA. Někdy tyhle hieroglyfy už člověk vidí. Čáry máry, kdo se v tomhle tom má vyznat? Jsou tohle ještě písmena, nebo co tohle to vlastně znamená? Kudrly, kudrly, blikly, kudrly, blikly, kudrly, blikly. Jsem alfa i omega, alfa i Romeo, Lancia, alfa i Fiat. Omega, alfa.
skutkem myslel, co se tím myslel, co se tím myslel. Vlastní životy žijí si zvuky, vlastní životy žijí si písna, vlastní životy žijí si lásky, vlastní životy, a co to znamená? Se maximálně říká anekdoty, anebo se hraje maliáč. Ale tohleto, takovýhle mídan, na to tady nejsme stavěni. My jsme se zrovna začali bavit. A vy už nás se chcete zbavit? Maďaru nám tady nikdo hrát nebude. Jste na Maďaru. Vy jste zralí na Maďaru. Hoši, a ne obkročák a dupák. Trošku jakoby vezmu rozum do hrsti, ne? No, tak ano. Poznám svoje síly, na co mám, na co nemám a nejdu tady na Maďaru hned. No, tak nám ještě něco přinesou, ne? Malýho jenom. No malýho. Dobrý, jak víme, jsou malýho. A v tu chvíli. Malej džin. Takže malý. Nalil mu malýho džina. K vašim službám, pane. Vlastně. Volal jste mě. Volal jste malýho. Takhle malýho jsem nechtěl. Ne, se to trochu větší. Přesně tak. Takže pane, volal jste mě, nebo jste mě nevolal? Ne, já jsem... Tak si ho zrovna tě rozmyslej, pane. K vašim službám. Jako? Ne jako, doopravdy. Já co? Nevěděl, že vy jste? Já to taky nevěděl, ale jak jste mě zavolal, tak jsem se zjevil jako paličky v úvodu představení v rukou Zdeňka Koropas. Byla magie. Oh, to byla magie. Teď se zastavil čas. V ten moment se zastavil normální čas. Tady se zastavil čas. Tady se zastavil čas. Vteřiny zůstávají v hrdle dál. Kukačka nekokrhá. Je to tu, jako by se zastavil čas. Utíkám a přitom nezdrhám. Sám sobě ponořen, sám sobě zrozen, sám sobě uložen, sám sobě sklíčen, sám sebou sklíčený, sám sobě vnořen. Tady se zastavil čas, tady se zastavil čas.
tady se zastavil čas. Podívej, kolikrát už jsi tu byl. Podívej, kolikrát už jsi tu byl. A to naše vínečko pil, a to naše vínečko pil. Kdy už se pohybuju takovou rychlostí, že sám sebe potkávám. Červ družnej. To já byl červ družnej.
Ale my jsme rádi, že jsme se takhle mohli seznámit. Aleluja. To jsme si udělali takový představení. Někdy se mají sousedi z baráku prostě seznámit. Žijem tu vedle sebe, nad sebou, pod sebou a vůbec jsme nevěděli o vaší ženě nic. Nikdy jsme ji nevěděli odhalenou. Tak jste byl ochotný dneska nám ji předvést. Já jsem ji viděl poprvé takhle odhalenou. Taky. Taky. A já jsem nevěděl, že to je ona. Na tom mostě, ona tak dlouho v tom mostě. V mostě, na mostě trčela jako štáv. A já se vás ptám, pane Kruto, komu jste teda řekl tehdy to ano? Komu jste řekl to ano? Já jsem neřekl. Asi neřekl. Ale musel jste říct to ano, když pak tam měla to vaše příjmení Krutova. Vědí co, sousedé, nechodí na mě s touhle logikou, jo. Tak to pardon. To já jsem vždycky štájv. Tyhle ty řeči připadá jako taková divná konspirace. To byl Čertušek. Tak vzali se nebo se nevzali? Ale byl to teprve první večer, první seznámení. Říkali jsme si, však se sejdeme znovu, nějak si to vysvětlíme. Ty nejasné věci si jako nějak vyjasníme. Položíme doplňující otázky a snad jako zastřízlivá se to nám potom normálně jako řekne. Ale druhý den byli Krutovi ti tam. My jsme čekali na to pozvání, že se zopakuje zase od nich a oni byli ti tam. Někdo tvrdil, že byli na grilu. Někdo tvrdil, že jsou napracovaní jako v kladárku. Někdo mluvil o nějakých krutých paličkách. Krutí prsty. Krutí šunka. Krutí roláda. Krutí beze, krutí ráje. Možná se dostali do krutího ráje. Tak si to říkali děti, protože pro děti bylo těžké přijmout tu skutečnost, že Krutovi byli prostě na mrežně. Že byli jako drůbež. Že ten pan Kruta, paní Krutová nebyli lidi. No. Že máme dobré žňáku a že když je svátečný neděle. Tak ten mražňák otevře a vyndáme je ven na chvilku a zase trošku odhalíme Krutovo. Ale ona je fakt trak na kousnutí. Ale my je nejíme, my si je tam šetříme. Na horší čas. To jsme dali tu notečku po sousedsku. Což tak? To je ta naša moravská pohostinnost. Tož bylo, nebylo, těžko říct. Tož přijďte. Dojdíte k nám, aj k nám. Dojdíte do sklepíka. A tam se otevře zem. Bejvá, bejvá.
mě bejvávalo, bejvávalo, bejvávalo dobře. Teď je tu mikrotér, teď máme mikrotér. Bejvávalo, bejvávalo, bejvávalo dobře. Bejvávalo tu blíjace, teď je tu mikrotér. Bejvávalo, bejvávalo, bejvávalo dobře. Teď naše mikrovance, máme aj mikrotér. Bejvávalo, bejvávalo. Bejvávalo, bejvávalo, bejvávalo dobře. Teď máme mikrotér, teď máme mikrotér. Teď máme mikrotér, teď máme mikrotér. Krůta na mikroténu, krůta na mikroténu, krůta na mikroténu, krůta na mikroténu. Zpívá vám mikromarta a mikrotena. Dneska vám zpívala mikromarta a mikrotena. Každý muž je vlastně žena. Každý muž je vlastně žena. Každé je žena. Každé je žena. Každé je žena. Každé je žena. Kam se ženeš? Proč se ženíš? Když je každé žena. Kam se ženeš? Proč se ženíš? Když je každé žena. Já jsem žena, ty jsi žena. Já jsem žena, ty jsi žena. My jsme ženy, oni jsou ženy. Všechny jsme ty, co se ženy. Pár nesmělých mužů se pokusilo zatleskat. Zajetí už hodně rozjetý žen. Naša Helenka. Ona to nikdy neměla pod kontrolou. Tak jako, máš to pod kontrolou? A co té cibule ukazuju? Zima bude tvrdá. Kolik má slupek cibule tvoje? Naše Helenka. To už my jsme z Kyjova. My jsme ty Kyjovianky. Kyjovianky. A u nás tam kvedla jdu pervitin v každé chalupě. V každé chalupě se kvedla. Helenka to nemá pod kontrolou. Nemá. A ten Jožo? Sluboval. No. Že uživí Helenku, on sluboval, že uživí. A toto modré z nebe. A kdyby ji uživil, tak nechodí ty v takých handrách. A nemusí vedla ten prvý ty. Šach! Šach. Na pupík šach. V šary šach. A tramtary šach. Ne, toto. A to musí se to podařit. A tak to. Ale to už toto. Já navrhuju remizu. Tehdy se Krůtovi poprvé spolu sešli v remízku.
do té doby kolem sebe chodili jako kočka a pes, jako Čuk a Gek, prostě jako Kim Ir-sen, prostě. Jakoby nic. A najednou došlo k remízce. Došli k remízce a v remízku on uviděl oči jako dva koláče s medem, jenže vždycky viděl sotva jeden. Tohle přece nemůžu být já, říkala Krutová, tohle přece nemůžu být já. Ale on už se do ní... Já, jak tě znám. To co? A to už se Kruta zakouzl Krutový. I když byli zmrzlí, jo, jako my jsme neměli nechávat tak dlouho. Sam tak dlouho v tom mrazáku. Pohromadě jsme je neměli nechávat. Měli být každý ve své mikroténě. Každý ve své mikroténě, neměli jsme to motat. My jsme je nechali tam takhle. Zmotali jsme Krutu s Krutovou. Ona pustila vodu. My otevřeli mraz a tam byly kruťata. Díly se tehdy věci. Ještě, že to tak dobře dopadlo. Bez rozdílí. Díly se bez rozdílí. Tak jsme navrhli remízu. Tak. Remízku. A pak jsme si spolu sedli. Tak. Peří jsme dráli. A byly ty přástky. A večery dlhé, tak dlhé. Dlouhé. Já trošku nadojím. Pustil vodu, nadojil. A tak bylo u nás u těch uroborů. To byla ta čurinoterapie. Obové perpetuum mobile. Napíl, pustil. Co tam dal, to tam vzal. Tak nepřibílo, neubílo. Obílo perpetuum mobile. Lidi byli skromní. Nepotřeboval každý ten palác. Hentek. Palác Athéna. Aj bohové byli skromní. Byli skromnější. Taky. Nádherný zápach slunce. Zapáchá úplně jinak, než obvykle. Já bych říkal tak daleko a i víc. Bať. A ty žaby, jak kujkají krásně. Tož. Že bychom neprodali, zvoštali tu, nebudeme prodávat. Ech, co bychom prodávali? Ale nic nemáme. Vždyť už jste nám dali klíče a architekt připravil celou rekonstrukci. Hospodáři, a ty žaby... my jsme si plácli, všichni to viděli. Ale byl taky zápach slunce včera a ty žaby tak kuňkály. Tak se nezlobíte se na nás. My jsme vyměnili zase ty zámky, abyste ty kluče nemohli použít. A peníze si nechte.
bo to je k nezaplacení. Zapach a žaby. Taký zapach jako tu. Nenajdeš. Nenajdeš. A přijďte k nám někdy na zapach. A mohli bychom si aspoň pronajmout to podkroví. Tam pod krovkami. Tam, kam jen... co je beruška, tam, tam. Mnohatečná. Beruška mnohatečná. Tam nemusíte pronajímat, tam je všecko vaše. A tak my někdy s Brokem přijdeme. S Pitlíkem. Aj s Ferdo. A tak se seznámil Brok Pitlík, Ferda Mravenec a Ondřej Sekora. Kdyby bylo, nebylo krutů. Nikdy by nevzniklo kuře na pipi. A jeho přátel. Tak. Ani jeho přátel. Ne, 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 to by nevzniklo nikdy. Nikdy. Ani rugbyový míč by nevznikl, ani rugby by se nehrálo v Čechách. Ne. Ondřej Sektora. Bratr Sejkory. Ondřej Sejkory. Pronajal tyhle ty krovky, tej berušky. Ferdovi s Pitlíkem. Tož Ondro, Ondráčku. A poradím, dobře poradím. A poradím. Neprodávaj. Co bys prodával? Však nic nemáš. Tak. Prodávaj, až budeš mět. Tak. Jako u nás v Kyjově. Až dokvedláš? Prodaj. Co nespotřebuješ? Rozumíš? A myslí na zadní vrátka vždycky. A nechtěj všecko jenom pro seba. Tak říkal Brok Pitlík. Peter Brok Pitlík. O Brok. O Brůku. A tak tehdy prodal Peter Brok Pitlík jednomu významnému nakladatelství kompletní prázdný prostor. My jsme si mysleli, že to stvořil Hospodin. A on to prodal o Brok. Brok Pitlík. Ale kdo to koupil? Ferdy. Jak jsme koupili, tak prodáváme. Tak prodáváme. A my jsme tam byli. A i vinko jsme pili. Jedli, pili, hodovali. A i jsme si zahudrali. To je zdravé. Nožky jsme si zakrutili, trošku jsme si pokrutili. Pokrutili, aj pokrutili, zakrutili. Obkročáka, tento je aj... Maďera! Maďeru, aj tu mazurku. Mazurku. Sme zatančili. Aj tej maďarskej, má maďarskej tance. Všetko bolo aj uherák. A kdyby sa býval, nezastavil čas. A Habsburg zústal na svojom míste. To mohlo byť všetko, jak bylo. Bolo v Praze blaze. Kdyby se býval, nezastavil ten čas. Býval. A ten Habsburg, kdyby zostal na svojem místě. Jenže čas se zastavil. Habsburg tam nezostal. Nezostal. A tak jsme trpěli. 300 let jsme trpěli. Co kdybychom opekali Habsburgštíška? Habsburgsta? Habsburgsta. Já bych opekal Habsburgsta. Habsburgsta. Já bych opekal Habsburgsta. Habsburgsta.
A ono to slunce, ona se dá do pohybu, já myslím, že ono se dá. Dá se. A Zemuna se rozjachá. Rozjachá se Zemuna. Ona se rozjachá. A tenír se zachvěje. On sám. Roztenýruje. A ta háma. A ta háma se roztančí. Tak. A buňát se možná skotí. A Buñuel. A Buñuel se skotí tež. Ten už se skotí. Tento čas on už je skotěný. Ta se zgotí se. Buñuel se zgotí. A tady se neckář se zgotí. Tak. Ano. A už se ta gočka ogotila. Ono to vypadá, že se to slunko nehne, ale ono se hne. Já vím, že se hne. Viktore. To slunko sahne. To sahne. Ono všade sahne. Toto je, všade toto je sucho, strašné sucho. Není možné pustit vodu. Ani nezaplačeš, nezaplačeš. Nezaplačeš. Já bych tak plakal. Já bych plakal, až bych brečel. A já jsem plakala. Ty jsi nepřišel. A já jsem čakala. A já jsem tak plakala. Miláčik můj, já jsem tě čakala. A ty jsi nepřišel. A já jsem plakala. Miláčik můj. Slunko se hnulo a teraz zase ten měsíc posratný. Ale dva tam jsou. Double měsíc. A už to pojde kade všade. Táborák zvolna zhasína, osada už jde spát. Kytara tiše usíná, do duše padá chlad. Stařičký šerif u šlíně ruku po láhvi vsád. Pistole chová na klíně, brouká si v temnotách. Kde je můj brouk? Já si tu tiše broukám. Vítr i louka, Ferda tu brouká. Kde znáš vítr má? Jenom Beruška kouká, na maják šplouchá. Ucha do ucha, já vím, co sní, co si tu noc. Teď už je to na vás. Myslím, že tohle musí být jasný, ale fakt každý. Autor! Ale.
pokračujte. Bez té přestávky je to riskantní, že pak se všem chce na ten záchod, takže se tam jenom nějak netlačte na tom záchodě a prostě jako mladší dejte přednost, puste sednout starší. Prostě apelujeme na vaši lidskost a na tyhle ty věci, na tu solidaritu a sounáležitost, na to, že prostě když už to někomu kouká z očí, tak ho puste. Ve vlastním zájmu. Ve vlastním zájmu. Buďme lidé. Buďme lidé.